Doteďka spoustu lidí mluví o tom, jak je AI extrémně špatný, je škodlivý a já z hodně velké části souhlasím v tom, že AI může být dost škodlivý, ale má to i svoje výjimky a i AI má naprosto geniální využití. A jedno z těchto využití je, jak AI politici hrajou Fortnite. Hele, už točím, tak dejte všichni ready. Jo, už jsem ready. Já taky. Jo, já také, jdeme na to. Tak co, kam dneska dropujem? Já bych šel do Frosty Flights. No tak, dobře, snad tam nebude moc migrantů. Podle mě tam nebude vůbec nikdo. No, tak proto tam jdeme, že babiši? No tak to teda ne, já tam mám rád ty letadla. A lidi, ještě než dropnem, na toto video dejte like. Dáme jich tady aspoň 1000? Pěkně, hnedka tady mám truhu. Dávám, hele, dávám minička, like. Ty si hned vypiju. A do prčic, já jsem spadl. No to seš ale nubák. Aha, no tak na tom se shodneme. Tak mě ale rebootněte, prosím. Tak počkej, ještě musím nazbírat nějaký loot. Pavle, jdu ti pomoct rebootovat, snad to bude rychlejší. No to doufám, už je to hotový, děkuju. Příště už nechcípej, bodte jeden. Kdo by chtěl snowboard? Snowboard, tak ten si teda vezmu. Ne, já ho chci. Tak si ho nech, ty chamtivče, jeden. Hej lidi, nastupte si. Já nechci vědět, kolik práce tady tohle muselo dát na ty specifické hlasy po délku celého videa. Ty ke mně do letadla, už letí Storma. No to bys na mě ale musel počkat, stůj, Pavle. To snad doběhneš, Andreji. To snad nemyslíš vážně. Hej Tomio, Petře, nastupte si taky. Já tady mám vlastní letadlo. Já radši letím s Fialou, bojím se, že to vy dva vybouráte. Petr Pavel je voják, ten snad pilotovat umí. Jsem přece už bývalý voják. Jednou voják, navždy voják, že jo, Tomio? No to teda jo, a máš pravdu, vojáci umí dobře pilotovat. To půjdu radši za váma. Hehe, už mě to nebaví tady poslouchat, letím odsud. Ne, Petře, počkej. Pozdě. Juchu, to je zábava to létání. Proč jsi z toho tak nadšenej? No protože letím dneska poprvé. No to snad ne. Ha, já jsem to říkal. Prosím vás, nechte toho, je to jenom hra. No snad to kvůli vám neprohrajem. Teďka sleduj, Andrej, udělám backflip. Wow, ha, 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 to je hustý, ty seš nejlepší pilot. Hele, enemáci. Tohle jsem byl já, když jsem jako malej v GTA San Andreas poprvé letěl letadlem a nenabořil jsem to do budovy. Děláme na ně nálet. Tak jo, konečně budou nějaký killy. Nice trefa. Babiší opus letoun. Ty vole, Petr Pavel má ve Fortniteu lepší aim jak já. Začíná operace pěchoty. No slyšíte to, je to vyslovený voják. Bývalý. Chcipni je z tebáku. Nepřátelé zneškodnění. Já ti dám, jakej bývalý. Tady šíříš nesmysly. No to říká ten pravej Andrej. Ticho buď. Andrej, kde máme to letadlo? Nevím, to ty jsi mi řekl, ať ho opustím. No tak si nastoupíme k Fialovi s Okamurou. Kluci, tak já k vám přistoupím. Ne, jak jsem to měl stihnout? No babiší, to asi budeš muset jít po svých. Ach jo. No, tak já už teda přistanu. Konečně. Ale ne, abych tě vzal, chci se tam jenom jít podívat. Tak na to se ti už teda vykašlu, ty mimoni fialovej. Ajaj, oni tady jsou nepřátelé. Tak já ti jdu teda pomoct, sám to určitě nedáš. Vypadá to, že jsi měl pravdu, Andrej. No jo, no, tak se nasmějte. Ha, a mám nok? Tak já ho dodělám. Koukněte, on dropnul naši českou svatováclavskou korunu. To je zas nějaký. Určitě ukradl ze státní pokladny, aby zesměšnil náš český národ. Ale Tomio... Nejlepší na tom je, že tohle reálně zní jako něco, co by Tomio Okamura řekl. To je jenom koruna za Victory Royale. Tomio by ze všeho dělal nějaké dezinformace. Nechte to a pořádně se nahýlujte. Pomoc lidi, napadl mě tady nějaký nepřizpůsobivý občan. Tomio, tak já ti vy mě tady jenom pomlouváte a ani se nesoustředíte na boj. To mi je OK do tohle, ale to nemusíme tát politiku. Tak už mě někdo zvedne? Počkej, Tomio, nebudu tě zvedat, dokud toho tvého nepřizpůsobivého občana nezabijeme. Už asi emigroval do Německa. Ach jo, co to vy... Nezasmál jste se, no, Twitch not funny, no, I don't support, no. Kládáš. Šířím pouze pravdivé informace, které tradiční média cenzurují. Hej, babiš. Já tohle pošlu babičce, mě by zajímalo, co na to řekne. Či nechceš ho mutnout? Sakra, tady je antibaby. Házím přenosnou pevnost. Mám jedno hápko, to ne. Jaký jedna HP klač, sleduj. Aha, jen si utíkej, zbabělče. To jsem ho ale vystrašil, vole. Co? Byla to spíš týmová práce. Proč babiš místo politiky nešel do e-sportu? Ani bych neřekl, jsem ho skoro noknul.
Hele, tak kde jsou, musíme je dorazit. Tady jsou, pojď dělej. Klid, Tomio, snad vidím, ne? Ty boty určitě porazíme. Už je po nich? No jasně, speciální agent Babiš, zase jsem vás potáhl. Takže říkáš, že jsi pracoval v STB? Ne, takhle jsem to nemyslel. Hele, jako sice jsem vás potáhl, ale potřebuju nějaký hýly, jo, plz. Jo, neboj, tady ti dávám metky. Jo, díky moc, Fialo, jsi nejlepší. Teda já... Tohle by se v životě nikdy mezi sebou neřekli, GG. Jsem nejlepší, ale to je jedno, no nic, jdu se vyhýlovat. Hele, potřebujem nějaký posily, tady jsou docela dobří týpci. Jo, dobře, už hned jdu, hlavně ať vás nenoknou. Jo, myslím, že to dáme, je to docela easy. Pomoc mě nokli. Děláš si srandu? Jako fakt to nemyslíš vážně. Co se třeba trochu snažit v té hře? Andrej, dělej ne, budeš ve stormě. A pak kdo se má snažit, Babiši XD? Fiala řekl XD. A řekl to ještě takovým tónem. Chtělo by to přidat pro tuhle příležitost speciální emoty... A, on už tady vlastně... Toto je! Doslova jdu na pár vteřin AFK a už je storma. Klasi. Lol, Babiši, to ti teda hodně ubralo, tak GG. Jaký GG, co to znamená? Teď já teďka potřebuju, aby byl klip na TikToku, kdy Okamura řekne GG. Já jenom stačí dvouvteřinový klip, kde se podívá takhle do kamery a řekne GG. Já přece návrat. Vyhraju. No Andrej, poslední dobou si moc nevyhrával, takže... Drž hubu. Kam zmizel ten drop, byl to ty... Měl mi za to říct, poslední dobou si sbíral celkem Elka. To by bylo víc relatable pro generaci Z. Petře. Jaký Petr? To je jedno. Áďo, mám pocit, že docela začínáš tweakovat. Já umřu. Vysvětli mi, co je na mě vtipnýho, Fialo. Ne, já to myslím jako ve hře sakra. Tak tebe nikdo už nerevajvne. Počkej, zkusím to. Nebo víš co? Co? Nejdu pro tebe, chcípni si tam třeba. Lmao, takhle se mi to líbí, Pavle. No vy jste fakt skvělí spoluhráči, díky moc. Tak pro mě prosím, pojďte, už jsem skoro dead. Ne, Fialo, nikoho nezajímáš. Asi stejně trash. Radši se podívám, co je tady v Česce. Ó, čak, docela by se ti hodil, Fialo, co? Boha, Babiši, ty seš k ničemu, jdu ti pomoct, Fialo. Čete, on to nemyslí, vážně, koukejte. On tam fakt jde. Když Babiš najednou řekl čete, já myslel, že natáčí, ne, streamuje. Ne, Babiši, pomoc, já jsem umřel, přijeď pro nás. Já jenom čekám, kdy teďka Babiš začne říkat GG, avare, avare, setge, setge, pokčem, pokčem. No okej, tak já jdu zatím rebootnout Fialu. No dobře, já jedu pro Tomia. Dík moc, Babiši. Pojď nastoupit, jdeme si provin. Hele, budu potřebovat nějaký hýly. Jo, tady je metky Tomio. Babiši, koukej, umím tancovat. Ale nejhorší je, že tohle fakt jako, to ani nezní jako AI. Tohle kdyby si ukázal někomu, kdo neví, že AI existuje, tak podle mě ten člověk nebude schopnej ti říct, jestli to AI je nebo ne. Nebo prostě ti řekne, že no, počkej, to je real. Kdy spolu jako hráli videohry, to je hustý. Billy Bouncy je lepší. Hele, snajpí po mně týpek s balonkama. Já uhytnul mě. No to se neboj, toho určitě porazíme. Jo, bez tak už je skoro noklej. No tak jdeš po něm nebo ne? Čekej, speciální agent. Babiš 007 vrací úder. Bam. Bum. Ne, noknul mě. Jakej aim? Už je taky nok? Ne, sakra, mě nokli taky. Nestůjte tam jenom, pomožte mi. Chilluj, healuju, Tomia. No super, teďka mě budete muset rebootovat. Kašlem na tebe, už to dáme i bez tebe. No vidíš teďka tohle na 1000%. To ještě k tomu zarýmoval jako básničku, vtv. To je jak smutné, to je tak promyšlený ten scénář tomu videu. Dám tebe, nepotřebuju. Ní, sakra. Aha, tak já jsem myslel, že to dáš. Proč si tak brzo přepnul na to SMG, když ho ani pořádně netrefil to brokovkou? Shut up, Pavle, ty armádní experte. Já moc dobře vím, co dělám, jsem agent. Aha, vypadá to, že moc dobrej nejseš, Tomio, je poslední. Tohle určitě dám, jdeme si provin, ne. Blbý migranti postižení. Tomio, chilluj. Tomio. To jen hra. No nic, tak někdy příště asi. Ale kdy? Jdete v pondělí do školy? My máme stávku. Jo, tu má asi každej, takže v pondělí to dáme. No nic, loučím se s divákama, dejte odběr a čus. Dobré video. No jistě, natažené na 8 minut. Klasik. Klasika. Jsou ještě nějaké humorné díly? Zkusíme ještě Zeman je noob ve Fortniteu, jestli se to bude moc levelem zábavnosti rovnat. No pojď.
Jo, Zemáku minule jsi to pokazil, ale teďka máme další šanci. Jak jako pokazil? Co to má s očima? Vždyť ty jsi umřel první, jako vždycky. To sice není pravda, ale to je jedno, tak kam dropujem? No mě by zajímalo třeba to nový nádraží, co tam postavili, jak se to jmenuje, nějak Reckless Railway. Jo, to je uprostřed mapy, tam bychom mohli jít. No takže tam máš to nádraží, vidíš to, půjdem tam. No snad tam nejezdí České dráhy, určitě by to za téhle Fialovy vlády mělo zpoždění. Vždyť přece zpoždění nemají, já tím jezdím často. No já jezdím lambem, je to lepší než nějaký hnusnej vlak plnej bezďáků. Ty nevíš, o čem mluvíš. Ale vím spíš. Klasika, když si koupíš lístek na stání v jakýmkoliv regiojetu. Ty ne, protože nejseš tak bohatý. Hele, já se s tebou už nebudu hádat, jo? No dobře. Hele, nějaký NPC domů vytřít zrak tady tou brokovkou. Haha, umři? Ale vypadá to, že po mně jde nějaký další STBák, no. To hned zabiju. No dobrý, je to příliš easy. Babiši, já umírám. Ha, a pak kdo je tady špatnej, co? No on na mě prostě vytáhl SMG, není to fair. Ale prosím tě, je to bot nebo hráč? Kámo, GG, doslova Zeman umřel ve top 100 hráčích. No přece hráč jinak by mě asi nenesl. A jo, vlastně. No tak mě zachraň. Jo, hned už právě jsem jednoho nokl. Nebo to byl on, nevím. Každopádně tě jdu healovat. Dík moc, Andrej. Jaha, vy to nevidíte. Tady. On vyloženě umřel jako 99. Teda jako první člověk. A co ten jeho spoluhráč? Určitě je někde poblíž. No asi jo, no tak ho jdeme zabít. A ty jsi ho už zabil nebo co? No zabil, ale ještě ten jeho spoluhráč žije. Tak to se jim teda jdu pomstit. No hodně štěstí, Zemane. A on je nějaký dobrý. Si děláš legraci, no jako asi jsi měl málo hápek, ale mohl se zvyhýlovat z toho automatu. Už je tady, zabij ho. Jo, kam zase zalez ten STBák, bojí se nebo co? Easy to bude, sleduj. Elka. No dobrý, konečně je po nich. Já doufám, že ale reálně někdy alespoň jeden z nich, Zeman, Babiš, Fiala, Petr Pavel, kdokoliv, se zahrajou Fortnite, natočej to a budeš moc porovnat, jak moc realistický to je. Podle mě to bude jedna ku jedné. Jdu se schovat na záchody, revivni mě. Jo, co třeba mluvit trochu rychleji? Hele, tady to píše. Tak to je moc přesnej rys. Dostaneme bounty, tyčinku, když zabijeme tohoto hráče. To se vyplatí, si myslím. Jo, to jo, no tak ho jdeme zabít. Jo. Bounty tyčinku jsem mega dlouho neměl. Ty vole, tak teď mám na to chuť, jak pojďme jsem měl. Ho zabít a potom půjdeme na vlak. A tady je ten komunista, jdeme mu vytřít zrak. Jo, chci svou bounty tyčinku. Tak kde ji mám? Doručím mě ji poštou. Čiluj, Miloši, však to ani nebyl ten správnej hráč. No, tak ho musíme najít. Nedostanou bounty odměnu, ježíš. Myslím, že toto byl jeho kumpan. Takže bude poblíž. Aha, tam je. Moje bounty tyčinka. Nice headshot. Počkej, proč hrál build mod? Oni jsou víc naskylení, než jsem si myslel. Dobrý, dorazil jsem ho, ale kde je moje tyčinka? Jsi fakt myslel, že něco dostaneš za to, že Fialova drahota? To je teda zklamání, ach jo. Hele, ale aspoň máš kill. Pochopitelný struggle. No, vlastně, hele, ten vlak už... Ještě, že tohle nesleduje Minecraft policie, by jinak zase refundoval Dona, který ani neposlal a řekl by, že v obchodech je draho, nemyslel jsem na to dopředu, promiň. Vypadá, že už bude blízko, zastavím tady koleje, abych ho trošičku zbrzdil. Jediný, co jsi zbrzdil, je tvoje mluva, ale vlak zastavit nejde.
No tak proč? Proč furt disuje tu mluvu? A proč je to pořád stejně vtipný? Si tady stavíš domeček. Já ti dám domeček, ale popravdě mě docela zajímá, co se stane. Víš co, ale už se docela začínám bát. Tak já se tady postavím před je určitě zastaví. Co to je, my umřeme? No tak ne. Ale tak určitě tady bude nějaké lůd. Zemane, co máš zase s tím mikrofonem? Nevím. No tak do něj. GG, Zeman má vysoký ping. Ježíš, zapomněl přejít z O2 k jinému poskytovateli internetu. Klasická chyba. Jeho přestaň plivat, asi jsi ho vyskratoval. Vy mu rozumíte? Já ani slovo. Naštěstí mě značka Fifine poslala tento skvělej mikrofon. Tak to je geniální přechod na promo. A 688. Ukážeme si unboxing. Dostanete tam stojan, USB-C kabel a ještě adapter na Boom Army. To je normálně lepší, jak moje přechody na promo na merch. To je hodně plynulé. To se docela hodí, protože je z kovu a ne z plastu. Teďka se podíváme na ten mikrofon, jak vypadá. Jste fakt teda, že mi to ta značka poslala, protože vypadá fakt skvěle. Vypadá jako Shure SM7B. Kovu dokonce a ze 7 má 3 připojení. XLR-ko, USB-C a 3,5 mm jack. Pak tam má taková otáčetka, se kterým můžete otáčet hlasitost mikrofonu. A ještě ze strany má mikrofon otáčetka. Tlačítko na mute, na stišení mikrofonu prostě. Poslávám ještě stoja, na to si... Počkej, ty mi chceš říct, že to svítí? Okamžitě jdu objednat s promokódem Morgan. Ukážeme na konci a každopádně chcete slyšet, jak mikrofon zní? No tak celou dobu jste to teďka slyšeli, takže si to posuďte sami. Takže odkaz na mikrofon máte v popisku. No dobře, ale jak s tím mikrofonem bude znít Zeman? Já potřebuji slyšet to porovnání předtím, když se mu to sekalo versus teď. To na Alze a jdeme zase na video. Jo, máme docela výhodu, když máme vlak. Přesně, můžeme na ty hloupý komunisty udělat drive-by. Tady je ten komunista, umři. Aha, nice. Další týpek, pojď se stoupit z vlaku. A co ta naše Česká, to tu radši zůstaň. Koukejte na ty chodidla. Tak ty teď na politiku, jo. Když z tebe se stává Czech Cloud Bigizel. Ne, či to je politika ve Fortniteu, to je v pohodě, ježišmarja. No jo, to je pravda. Aha, on si přistoupil, zav ho za maně. Dokonce je tady rapper Eminem. No dobrý, že jsi ho zabil, protože okopíroval výpeč. Ne, tam je jenom Steven od Johna Mariánka. Od Fettyho. Hele, konečně se otevřela ta truhla. No jo, ale na to, že se to otvíralo tak dlouho, tak to není nic moc. Je tam jenom modrej lud. Za to může určitě ta vysoká inflace. Hej, možná nás ten vlak zaveze do Stormy, máme to riskovat. To nevadí. Máme tady spoustu medkitů. A bandáže. Ale ne, co to je, od ten lud odjíždí. Ne, proč jako, padám odsud. Gigi. Já si myslím, že to ten vlak zvládne. Víš co, tak taky padám. Aha, ty na to naletěl, já jsem tu zůstal. No tak se pak uvidí, kdo bude mít málo hápek. Vidíš, mám stále 80. Aha, a já mám stoďu následovat vlak jako Big Smoke. No pojď právě vyjíždí z tunelu. Já jsem nečekal, že Andrej Babiš udělá vtip na GTA San Andreas. Nastup dělej. Tam jsou nějací hráči, jdu je ostřelovat. Sakra, ale oni jsou moc daleko, není na ně dosah. Kašlu na ně. To je elkový aim. Pak nudný, když nepušuješ, ne? No tak lidi sledujte až do konce, třeba se něco stane. Babiši, myslím, že ti tady něco uteklo z Vodňan. No jo, no kuře blbý, zabijem ho, potřebujem healy. Mňam kuře. A hráč konečně, už to byla nuda. Furt to nuda je, bylo to moc easy. Příště asi dáme run, kedy už. No asi jo, no teda. A teď mě někdo hitnul. Pomoc no. Je docela dobrý. Naštěstí umíme. Proč se v tom build modu ve Fortniteu staví míň, jak si pamatuju? Dobře buildit, takže ho určitě porazíme. No taky si myslím, prakticky už tady krenkuju 90. Tak proč jsi do toho střelil? To byl omyl, ale čekuj moje edity. No úžasný, udělal... To jsem doslova já, když hraju build mod ve Fortniteu. Čekuj moje edity, udělám dveře. Dveře a ještě k tomu pomalu. No tak kde je ten hráč? Tady je, zabiju ho.
Sakra, on staví. Hodila by se nějaká bomba, ale žádnou nemám. A jde po nás, musíme stavět. No moc ti stavět nejde. No tak já se snažím, sakra, bez, tak to zase nedáme. Nejvíc optimistický Fortnite hráč. Proč jsi tam postavil? Já to nedám, okay, možná hraje hůř jak já. Sakryš, ničím mě stavu. Víš co, jdu za ním, rozdrtím ho. Tak jo, dobrý. Ale ještě jeden. Dělej zema, nepotáhej. Headshot, ale jsem low, to nedám. Ne. Musíme se v tom zlepšit, fakt. Babiši, začni. Zeman umřel? Ni hrát rankedy. Jo, to pak budeme moc hrát i o peníze. No tak mě rebootuj, jo? No snad to ještě půjde. Dělej. Ne, neumřel, dobrý, Zeman potáhal, ale to půjde. Ty, ty blbá dodávko. Ty přijdou, ale ne. No super, a máme to prohraný. Víš co, tak ukončuju video, ale příště musíme dát rankedy, přizvu a i Petra Pavla, protože je voják a mohl by nám pomoct. No. Ale hlavně Okamuru, kámo, bez Okamury to prostě nemá ten šmrnc, ten tam vždycky dává ty největší vtipy v celém videu. Nic lidi, dejte like, odběr a čus. Jo a používejte kód Morgy, GT a Vajtem. Měli by udělat Battle Royale o prezidenta s kandidáty. Ještě vám teda ukážu ten boomarm, takže se tady podívejte, dostanete tam jenom boomarm, má nějaký kabel, nebo nevím co to je, spíš suchý zip na udržení kabelu, jo to je ono a instalace je jednoduchá, prvně si tam dáte svorku na stůl, pak tam dáte ten samotný boomarm, je to jednoduchý, pak to utáhnete, no. Co k tomu říct, ještě jenom to našroubujete mikrofon. Proč, že Morgy mluví stejně jak ten AI babiš? Krofona máte to. Boomarm je docela v pohodě, je docela kvalitní, hodně robustní a jo, docela se to aj hodí. Když si kupujete ten mikrofon, tak si už kupte aj ten boomarm, pokud ho nemáte ještě. No tak nic, ještě děkuji členům kanálu, připojte se, používejte kód Morgy GTA v item shopu a čus, mějte se. Dobré video, ale hele, chybí mi tam Okamura, ten tomu vždycky dává ten pravej nádech. Tak, jsme měli jednu menší AI chvíli. Hele, AI nemusí být nutně špatná věc, ok? Tohle je jeden z případů, kdy se AI nezneužívá a ba naopak využívá pro zábavu nás všech ostatních. O, teda do té doby, dokud tohle někdo nebude používat třeba při volbách na to, aby někomu uškodil. To se určitě nikdy nestane. To, hele, se nemůže stát. By nikdo neudělal něco takového.